stává a pražský rychlík se prodírá hustou mlhou. Cestující klidnělí. Sotva si uvědomují, jak taková mlha stěžuje práci těch, jejich rukám svěřujeme své životy. Rychlík se blíží ke stanici. Je kolej volná? O tom se musí pečlivě přesvědčit nejdříve výpravčí. Teprve pak může nařídit výhybkářům, aby postavili vlakovou cestu. Výhybkáři ručí za volnost kolejí ve svých obvodech za každého počasí, i v nejhustší mlze. A tak na jejich svědomitosti závisí bezpečnost našich životů. A není to práce jen odpovědná, ale i fyzicky namáhavá. Přehodit výhybku není snadné a výhybkáři se za 8 hodin služby pořádně zapojí. Teprve když je cesta postavena a zadištěna, mohou výhybkáři postavit návěstidla na volno. Však nyní stanice, kde důmyslné elektrické zařízení vylučuje jakýkoliv lidský omyl. Na světelném obrazu kolejí vidí výpravčí dopravní situaci na celém nádraží. Složitá reléová soustava, která je zapojena na každou kolej celého nádraží, na všechny výhybky i návěstidla, nedovolí výpravčímu chybný zásah. Na řídící desce svítí připravené volné vlakové cesty bílým světlem. Nyní se mění bílé světlo v červené. V našem filmu je ovšem rozdíl jen v síle světla. Svítí-li červený pás, znamená to, že po příslušné koleji jede vagon nebo vlak, jako například nyní při posunu. Je mlha, ale výpravčí může na desce bezpečně sledovat každý pohyb vozu. I návěstidla se obsluhují přímo od řídící desky. U každého z tlačítek jsou barevná kontrolní světla a tak výpravčí ihned pozná, jakou barvu ukazují návěstidla, a to nejen přímo na nádraží, ale také na sousedních traťových oddílech. A již se hlásí náš rychlík. Právě vjíždí do prvního přibližovacího úseku. Vlaková cesta je postavena za několik vteřin. Výhybkáři i jejich těžké pásy zmizely. Jen lehký pohyb prstem a cesta je připravena. Rozsvítí se bílý rovný pruh. Volno. Ale co kdyby nedopatřením ujel při posunu vůz? Třeba takhle. Násilně přestavil výměnu a dostal se na připravenou cestu. Zabezpečovací zařízení samočinně dá rychlíku stůj. Pohotový výpravčí staví pro vlak rychle cestu na jinou kolej, do odbočky. Dvakrát žlutá, pomalu. Pozor, pozor, služební hlášení. Rychlík 98 pojede mimořádně na pátou kolej. Pole hlášení. Pojíždí pomalu a bezpečně spletí kolejí a výhýbek až na určené místo. Pozor, pozor. Rychlík 98 je připraven k odjezdu na koleji páté. Nastupte urychlení. Pojede bezpečně. Nový typ zabezpečovacího zařízení, které nám dodává Sovětský svaz, činí naši dopravu rychlejší, levnější a především bezpečnější.